mala, dziecko mudre. Komfort na mnie tak to dudre. Farbu mam fur całkom zdravu. Tenku som mal veľkú hlavu. Vada bola moja šestra. Vytrímala do Silvestra. Všetké ďabli zo mnou šili. Za to sme še škole byli. Všetké sme tu kamaráci. Nikto z naše už nestrací. My sme jeden. Nehoj to tady z toho koho. To bych chtěl do úplně. Ty! Ja už tedy chcel byť mužný. Hezky! Nebudia na vine, nebyli vše mi skrine. Každý štvartek či piatek, bol to pre mne škodý šviatek. Radí, keď mne poď zavolal, co zábytku som vyvolal. Všetké sme tu. Táta už nemůže. Táta může. Nemůže, táta nemůže. Všechny, tenhle ten vláček, táta je tady přemluvá a my s ním někdo šel někam. Třeba za písničku. Na Nikolce je zima. Opět. Opět chceš? Opět si dělká holka z? Šum, jes! Ten všema se rozhůd. Do Burgasu. To jsem já neřekla. Čtyři. Na Šumavě je dolina a v té dolině jaká je to krása. Vojáci jdou, vojáci jdou. Zádečkom, zádurečkom, krok by nestrávila. Jo. Já. Ještě, Pergolce. Proč? Já si Chodili, že jo?